Nazárek Párek. Čau, Klaus. Čauky. Ahojky. Tak jak si užíváte prázdniny? Doufáme, že skvěle, jako my. A co nás dnes čeká? Ukážeme vám takový super tip, který vám pomůže v boji s prázdninovou nudou. Přijedete z dovolené, z tábora nebo od babičky. Rodiče jdou do práce, vy jste doma. No, a co teď? Ej, Niky, vždyť víš, že to dneska budeme ještě potřebovat. Nuda, to je fakt nikdy na zabití. Buď vás nic nenapadá, co byste mohli dělat, anebo máte miliony nápadů a po dvouhodinovém přemýšlení vlastně nevyberete nic. To, co vám teď ukážeme, vám může pomoct s rozhodováním. Budeme k tomu potřebovat sklenici, mísu nebo dozu, ale hlavní je, aby se vám do toho vešla ruka. A pak hodně přívek od nanuku. Kolik? To je na vás, ale doporučujeme alespoň 20. A když vás napadne 100 nápadů, co dělat, když se nudíte, tak si připravte 100 dřívek. Sklenici máme, dřívka máme a teď to nejdůležitější. Na každé dřívko si fixo napište nějaký nápad, který můžete dělat, když se nudíte. Pište tam klidně i věci, do kterých se vám moc nechce. Třeba jít s pejskem ven nebo uklidit pokoj. Jdeme na to! Chceš s námi soutěžit o skvělé ceny? Mít naše hlášky jako vyzvánění v telefonu? Dostávat dárky, hrát hry? Nebo si s námi pořídit selfiečka? Nainstaluj si apku Fanclub Lollipops a staň se oficiálním členem! Tak, začneme tím, že si vás ozdobíme, aby to bylo více barevnější a veselější. Jo, jdeme na to. Vázu už máme hotovou. Co myslíte? Povedlo se nám? Mně se moc líbí. Mně taky. Tak a teďka jdeme na dřívka psát nápady. Připravte si tušky a jdeme na to. To teda vymysleli hodně. To jo, a je to strašně hezký, barevný a tak. Jo. Je to veselý, krásný, fakt jako povedlo se nám to. A my vám teď ukážeme, jak to funguje. Jo! Jsou prázdniny, Eliška je sama doma a neví, co má dělat. Strašně se nudí. A tak sedí v pokojíčku na židli a kouká na mouchu, jak jí lítá nad hlavou. Letí doleva, letí doprava a nakonec vyletí z okna. To bude ještě větší nuda, pomyslí si ospalá Eliška. Pomalu usíná,
a v té chvíli si vzpomene na svou nádobu nápadu. Natáhne se pro nádobu, bere si ji do rukou a vylosuje si jeden úkol. Podívá se na něj a zajásá. Jo! Teď už vím, co budu dělat! Jít s pejskem ven! O dalšího vynáčku! Já se musím jít fakt skejty ven, tak to jde. Přináší nový rozměr zábavy. Hoď disk, chyť míč. Je to tak snadné a zábavné. A nyní novinka Flatball V4 s novým designem. Flatball najdeš v Bambuli a Sparkis.